Tak teď. Budu hodně dlouhý do ruky. Ty udělej nějaký trýček. Dej to na zádech do ruky. Obletím si stromeček. Ježíš, já zase budu dlouhej. To je plachťák, to není možný. Tak odkud budu akorát? Budu taky dlouhej. Ne, to už vyjde. To už vyjde! Přitahujem, přitahujem! Jednou to vyjde, to jak to je. No prostě dají se s tím dělat kraviny. Slouže to jako blázen. Tref tu značku třeba. Prolítni tady brankou. To už by mohlo být, zase budu dlouhej.